Stalo se vám někdy, že jste jeli na kole a zasekl se vám řetěz a vy jste si tam museli prostě hrabat, abyste to nějak seštelovali, aby jelo dál a pak jste měli úplně černé ruce? Dobře, jste prostě v přírodě, nemáte nikde žádnou vodu u sebe, nevíte, jak to smejt. Takže mně se to teďka stalo, ty ruce už nejsou tak špinavý, byly fakt úplně černý. A stačí, když najdete nějakou takovouhle kaluž, která ideálně, aby nebyla z okolí nějakých chemických tech, a prostě si opláchnete ruce v té vodě a pak vezmete takhle hlínu odsaď a tou hlínou si to pořádně promejete a jde to umýt líp. A nebudete mít úplně tak černý ruce, jako když si to budete mít jenom tou vodou. Sice je to trošku nehygienický, ale prostě těma rukama pak nejeste, protože nevíte, co do té kaluže prostě, co v té kaluži je, ale aspoň si tak umyjete ruce a mě to celkem pomohlo, abych nejezdila tady po silnici a nevypadala, jak kdybych měla nějakou rakovinu a vodu mírala ruce.